Čus, Hradci, je tady nový video a po strašně dlouhé době nakupovací, nebo respektive už se z nakupovacího stalo takový jako dostávací. Já už asi rok řeším takovej nějaký svůj osobní souboj, jestli mám dělat ty nakupovací videa, protože je to vlastně úplně mimo toho, co bych jako měla dělat, ale mě samotnou to baví, takže jsem si řekla, že to budu dělat taky. Tak, co je u mě novýho? Dám si takhle nožku pod sebe. Nechala jsem se ostříhat, dneska jsem to měla krásně vyžehlený, ale zmokla jsem, takže mám kudrnáče, ale mně se líbí kudrnáč i rovný. A jdeme na to. Já jsem si řekla, že vám nebudu ukazovat samozřejmě úplně všechny věci, protože toho mám kotel. Kotel jsem si toho koupila vlastně na Celebrity Bazaru, co jsme pořádali, a plno jsem toho dostala i od různých jako firem a takhle, takže jdeme na to něco. Myslím si, že tak dvě věci jsem si koupila. Jdeme na to. Začnu asi dekorativkou, to je taková nejvíc, jako asi i mě nejvíc baví. Dostala jsem z Elnina vlastně dvě paletky. Tady to je taková ta jakože konturovací, já to samozřejmě nekonturuju, ale ty pudry používám. Tady ten používám tak často, že už ho mám na pánvičce, je to od Makeup Revolution, nevím kolik stojí, myslím, že kolem 200, to je dobrá věc. A jo, ještě k tomu mýmu recenzování, já jako moc neumím dobře recenzovat, ale prostě vám ukážu to, co jako fakt jako používám, jo? Co jako mě baví a co mě, já teda žádný jako speciality na sebe nedávám, ale tak jakože základ nějaký. No a pak jsem si vybrala Elnino paletku, to jsou tady ty čokoládový od I Love Makeup, tady to je zlatá, takže ta vypadá takhle, s tou se maluju hodně. A pak jsem dostala od Martinky z Kocorkovej Dobro, tak jsem si u ní vydindala tuhle, mě teda spadla, takže jeden z tím se mi vyklepal. Chtěla jsem tady tu, že se teďka se to hrozně frčí, že dělají tady ty do červena barvy, ale zjistila jsem, že mě to vůbec jako nesluší, no, ale ty jako ostatní barvy používám, ale prostě ty červený mě jako nesedějí. Takže tyhle ty paletky jsou super, jako za tu cenu, jestli myslím, že stojí asi 300. Pak tady mám jednu zase do červena, ta je od Wet n Wild, tu mi dovezla Hanička, to je z Ameriky, to stála $5. A taky do červená barvy, ale je dva odstíny jsou takový jako třpitkatý a zbytek je matnej, ale moc to s nima neumím a jako jsou super, ale prášej a je to takový, nevím, moc to s tím neumím. Takže to u mě udělá spíš asi, to nadělá paseku, než bych s tím něco jako prováděla. Takže tahle ta paletka asi poputuje dál asi k Milánkovi. My si furt takhle jako šerujeme věci. Já si dostanu paletku nebo koupím, 14 dní se s ním mazlím a pak ji pošlu Milánkovi. No a tady tu nevím, jestli se vám ukazovala v tom vánočním, myslím, že ne, to bylo takový jakože rádoby vtipný to video, takže dostala jsem od ségry od Ježíška k Vánocům. Je březen, takže proč si nepřipomenout Vánoce, který moc nemám ráda. Tady tu paletku, ta je taky, už se dělá asi 1000 let. Nude. Takhle, tam jsou takhle takový divoká ta paletka, asi, že tam jsou ty ženský nahatý a přes sebe mají takhle ty stíny. Hele, jako paletka, kdyby stála 2 kila, tak neřeknu ani popel, ale ta paletka stála asi 900. Cegra mi chtěla udělat hrozně jako radost. A tím, že neví, co moc používám a nevyzná se v tom, nebo ona to sama to moc neřeší, tak jako OK, jsem šťastná za dáreček, než bych byla úplně jako hovado, který prostě zasrakla, srší to někam, ale jako za ty prachy to fakt nestojí, takže takhle asi to je vidět nejlíp. Takže to byly takové jakože paletky. Potom na Celebrity Bazaru přišly tam nějaký návštěvy nás podpořit. Přišly tam holky, které i dávaly, nebo ta firma, koukám, že jsem celá teďka zadělana nějak něčím. Z Annabelle Minerals, což je taková nějaká jako bio kosmetika a dělají překvapivě jakože takový jako zdravý věci, jako líčení. A oni nám toho dali víc, nějaký olej, to já nepoužívám, takže to taky asi někam poputuje dál, nebo to tady nechám na další bazar, který předběžně už jako plánujeme, jsme fakt šílení, my furt musíme na něčem dělat, aby jsme si připadali, nebo já to tak mám, že musím furt na něčem dělat, abych si připadala jako využitě. A
Dostali jsme takový balíček a v tom byly tady ty stíny, jílové oční stíny, Cocoa Cup. A taková jako, já jsem si to samozřejmě blbě zavřela, ačkoliv to má perfektní sofistikovaný balení, tak já to prostě neumím zavírat. A jsou, ty stíny jsou takový jako hnědý, já myslím, že to nebude nic moc dělat. Že já prostě asi nebudu nikdy milovat takovou tu kosmetiku, tu super zdravou, já mám ráda, když prostě jako to pořádně to stojí za to, ale ty stíny jsou super, ty používám, že jenom na třeba celý víčko a Linka a Čáko Bello. A z té dekorativky ještě tady mám vlastně tři věci. Make-up od Bourjois, ty mix v novém balení. Já jsem ho používala kdysi a koupila jsem si ho na bazaru. A nevím proč, ještě ho zkusím na jaře, ale on mi dělá, normálně vypadám, jak kdybych měla lepru, když si ho nemážu, takže to je mi líto, protože ten původní byl super a teďka nevím, proč se se mnou nekamarádí. A já mám nějaký úplně světlý odstín N52. No a pak tady mám dárek, to bylo dárek od Kačky Dinosaurový a to jsou linky od Kat Von D. Já sama bych si je samozřejmě nekoupila, protože jsou hrozně drahý. Stojí 580 korun, ale maluju se s nima vlastně od prosince, takže 3 měsíce a furt jsou černočerný a jsou jako super a hodně lidí mi chválí, jako když mám udělaný linky. Takže tohle to doporučuji a oni mají ten štětec takový ne jako že fixa, ale je to takový jako chlupy zastřižený a podívejte se, jak to vypadá po 3 měsících. Takže nemám ráda, když se o kosmetice říká, že to je investice, ale tohle to je dobrá koupě. No a poslední věc, kterou jsem dostala od Milánka, z Milano Style je rtěnka od Avonu. Tu mi dal, protože já ji mám na sobě, on mě s ní maloval na focení, když tak koukněte na můj Instagram, mám tam profi fotky udělaný a hlavně se hrozně líbila ta rtěnka, ale asi na ní ještě nemám jako ty koule, prostě abych ji jako nosila, takhle vypadá šíleně, ale líbí se mi, myslím, že mi docela jako sedne. A další, já si furt musím hrát s těma vlasama, mě budete úplně nesnášet, mě to hrozně baví, tady to, já jsem vždycky chtěla mít taky dlouhý mikáda, ale když jsem měla tu hodně narvanou tlamu, tak jsem se toho bála, ale teďka už se toho nebojím, takže já jsem dneska byla ještě totiž na vážení, že nevím, jestli většina to asi ví, co mě sleduje, že jsem v takovém dietním režimu a dneska jsem byla na vážení, zubla jsem 9,3 kg, takže super. Takže ještě mi napište, jestli byste chtěli video o tom, jak hubnu. Já jsem napsala i článek o tom, já mám jakoby blog nebo web, ale vůbec tam jako nic moc nepřidávám, ale přidala jsem tam přidala jsem tam o hubnutí článek sejroska.cz a hned nahoře je ten článek o tom hubnutí. Se na to můžete podívat. Jo a mám vlastně novou kartu do foťáku a můžu velikou 32 gigovku, takže můžu až 3 hodiny s váma se vykecat. Tak a ještě jsem vám vlastně chtěla ukázat obraz, který maloval Jarda od Milánka. Mně se hrozně líbí, jak on maluje, takže už mám od něj vlastně 3. 2 jsem si koupila, teď mám zase přesazenou hrátu. A dva jsem si od něj koupila, jeden jsem dostala k narozeninám, tuším, takže jsem si udělala radost a do předsíně jsem si koupila tady ten novej. Tak a jdeme zpátky k té kosmetice a k těm věcem tady těm. Někdy na eBay jsem si koupila tady ten štětec na pudr, stál, nevím, asi 50 korun. Jde to, hele, za pajdičku naprosto super, super kauf. Takovej zaječí ocásek. Goldene. Já zkusím vám dát dolů nějaký ty odkazy, co najdu, nebo takhle. Tak, pak tady mám, přišel mi z DMK balíček, oni mě posílají občas nějaký novinky, ale úplně jako nepravidelně, akorát, že oni mi posílají jako jídlo a věci do domácnosti a já jsem teda chtěla dekorativku, ale prostě posílají tohle, tak ono se to nestratí a je to prostě super. I tak. Poslali mi nějaký nový čaj se zinkem. Takhle vypadá ten pytlik, i to balení vypadá úplně stejně.
nemám tady tu blbenku, kolik to stojí. A má to být nějaký jako super zdravý a příchuť je to, myslím, černý rybíz. A bohužel ten čaj mi moc nechutná, já jako teďka ovocný čaj bych neměla pít, ale mně přijde, jak v tom, ten, jestli to je tím zinkem, nebo já nevím, mě prostě v tom trošku cítím, jak by v tom byla máta a já nemám ráda jako mátový věci. Takže tohle to za mě ne. Pak mi poslali Aviváž, to je nějaký Gluten Fantazie, to je taky novinka, stojí 30 korun, což je super a jednou jsem s tím prala a superově to právě pak vonělo. Takhle ještě vám to přiblížím, byste se mohli podívat. Pak mi poslali nějaký nový jar, nebo jar, ten je jich, špíl balzám. A nech mi balzám na mytí nádobí čerstvé květy, je toho litr, taky stojí asi 30-40 korun, ale na mě je dost jako řídky, takže samozřejmě ho spotřebuju, ale myslím si, že vlastně měla jsem nádobí s ním jenom asi dvakrát a už mi ubylo tolik, což je jako dost. A já toho nádobího moc nemám, že jo, já si občas patlám nějaký ty saláty a furt tady mám hrnky od kafe. Ale co určitě můžu doporučit, co jsem si kupovala sama, jejich jako jiný jar, Multi Power Free, tady ten stojí myslím, že 30 korun a ten je mega giga hustej a to už mám strašně dlouho, ho mám fakt strašně dlouho, stačí málo. Mně normálně přijde lepší než klasický jar, jako za ty prachy. Super, takže když tak se po něm koukněte, ještě mají zelený, ten nevím jaký je, ale ten modrý je super. Jo a ještě mi poslali jednu věc a to je jejich nový mejdlo na ruce, to stojí myslím 80 korun a to má takovýhle obal, že to stojí takhle na tom umyvadle. A já jsem si říkala, tyvago, to budu furt šroubovat a mačkat, hlavně, že to je v obráceně, blablabla, no jenže zase někdo byl chytřejší než já. A tak tady je takový čudlik, ten se hodí dopryč a tady vlastně vám to takhle stojí na tom umyvadle a neteče to z toho, protože je tam taková jako membrána a vy to musíte prostě zmáčknout a pak to jako vyteče, zase tam postavíte, takže se to nikde nekydá ani nic, takže to bylo. A přijde mi jako, že ty mejdla většinou jejich bývají levný, taky ty odbalej a tohle, že stojí třeba 30 korun a tohle to stojí 80, že jako dražší, ale přijde mi, že nemám po něm tak suchý ruce, jak po jiných jako mejdlech na ruce. A ještě si vezmu teda baleu, co jsem si kupovala. Já mám teďka fakt všeho 8 kilometrů, mám od Dermakolu miliardu věcí z akce, i oni mě pozvali prostě na svoji prodejnu, že si tam můžu vybrat nějaký věci, takže toho mám fakt jako kilometry všeho, sprcháčů, peelingu, všeho a říkám si ne, už si nekoupíš nic, prostě dokud to nespotřebuješ, tak si nic nekoupíš. Přijdu do DNK a tam prostě kamarád říká, máme novou řadu s citrónem a prostě miluju všechno citrónový, jo, takže mám nový sprchový gel, je to v takový jako sadě, že tam je mlíko, to mám v práci, tím si mažu ruce a pak je tam sprcháč s pomerančovým a citrónovým olejem a to úžasně voní, takže kdo je taky úchyl na citrón jako já, tak repráky hír. A pak jsem si koupila na kudrnatý na vlny tady ten krém, ten stojí myslím, že pajdičku. Jo, tady to stojí teda stovku v té sadě. Tohle to stojí pajdu, profesionál krém na vlasy, pro kudrnaté a vlnité vlasy, že do vlhkých vlasů si dáte blblbl. A to je super. Jako já jsem měla předtím takový, tak od týhle tý samý, takhle oranžový, že to vypadalo jako pasta na zuby. Byl to takový hustý, takový jako gelo něco. A to nebylo tak dobrý. Tohle to je lepší. Tam to mně přišlo, že to jako slepovalo a tohle je bomba. Pak teda zmiňovaný Dermakol, prostě nahnali mě do prodejny a vyber si, co chceš. A já úplně wow. Já jsem si připadala fakt jak královna, já jsem dělala Instastories, ještě jsem tam vtipně potkala Martinu. Takže jsem si nabrala sprcháče a všechno možný. Koukám, make-up tady nemám. Vzala jsem si Imperial make-up, který miluju a používám už asi 3 roky a oni ho už prostě nedělají. Nebo nebudou ho dělat, takže měli tam nějaký poslední, tak jsem si vzala. Ale co mě zaujalo, tady ten čistič obličeje, on už je teda vypotřebovaný. A on má v sobě takový jako kuličky,
a nepálí mě, protože mě ještě ukážu jeden gel na mytí obličeje, co mám ve sprše, a ten brutálně pálí do očí. Tady to je teda super, tohle je nějaká miniaturka, takže kdybyste chtěli se umýt obličeje nějak, jakože pocit, že to i něco jako obrušuje nebo takhle, tak doporučuju tohle. A pak od Dermacolu odličovač waterproof, jakože na vodě odolný make-up. Jemný odličovač očí, což je takovej ten dvoufázák, a už mám taky, hodně ho používám, a on je super i na ty jejich rtěnky, takový ty dlouhotrvající, takže ten je super. A jediný, co mě na něm trochu štve, že vlastně když ho zamícháte ty složky takhle, tak on, já než si to stihnu dát, teď to samozřejmě neudělá jak na vztek, ale že když si ho pak chci dát na tampon, tak on si, ty složky se prostě, než... No ono se to teďka fakt neoddělí, prostě se mi to oddělí. Já když to dám na ten tampon, tak se mi to prostě oddělí. Teď se to neoddělí samozřejmě, protože to mám to potřebu ukázat, tak se to neoddělí. A je jako super, tak musím vždycky rychle. Kašlik. Pak tady mám další věc, ještě taky od Dermacolu, a tam přišlo do práce. A mám to vypotřebovaný. Už to už je úplně prázdný, to už vyhodím. Oni mě posílali vlastně dva balíčky tady s těma věcma jakože na hubnutí, nebo takový ty jakože zpevňující něco, blabla. A já jsem se tím mazala vždycky po sprchování, jakože břicho a zadel a takhle. A jako tady, že zeštíhlující tělové mléko minus 3,1 cm, což si teda nemyslím, ale... jako mlíko dobrý, no, ale prostě já jako nevěřím tady těm věcem, je to, i když Dermacol miluju, tak tady těm věcem já nějak jako úplně neholduju, ale tako, bylo to příjemný, ještě jsem měla vlastně, já jsem toho měla hodně jsem toho rozdala a i na bazar jsem dala hodně tady těch věcí, a ještě jsem tam měla sprcháč, ten je taky tady z té řady, a ten je zázvorový a ten je super, ten hezky vonil, ten jsem taky už skoro vypotřebovala. Tak a pak teda ještě věci mimo, tohle jsem si kupovala z Avonu Planet Spa, tady ten čistič teda na ten obličej, mě hrozně voní, ale pálí mě v očích jako prase, takže se vždycky jenom takhle jako, aby se neřeklo, krk si s tím umyju a za ušima, ale s tím opatrně. Vím, že ho plno lidí chválí, že je skvělý, ale mě prostě brutálně pálí. A to, že já jsem zvyklá na ledas, co smatlat po sobě prostě přesní dávkama a lepidlo kolem očí a podobně, tak tohle bohužel. No a blížíme se pomalu do finále, na bazaru to měla, to jsem si koupila DAF, to tam měla, myslím si, že Blueberry Pink, tam má myslím spolupráci s DAF, takže měli tady ty velký deodoranty, a tady ten je teda super, to je nějaký jako kytičková vůně, antiperspirant, nedělá mi bílý fleky a super, není to teda kabelkový balení, ale ten mi voní a příjemný, to já jsem dlouho neměla nic od DAF. Pak tady mám krém, na který nedám dopustit, ještě jsem si koupila na bazaru krém, jak on se jmenuje, no nějaký brutálně drahý krém, že jsem si řekla, že když už jsem přelezla tu 30, takže se prostě namatlám něčím jako... že se budu matlat něčím pro jako dospělýho člověka. A ten krém je normálně strašně drahý, takže já jsem ho tam koupila jakože za půlku, tak a ten krém prostě je úplně odporný, dělá mi drtky, myslím, že to je Artemis nebo takhle. Nerada bych byla jako na ně ošklivá nebo tak, ale prostě mě jako nic. Ale můj nejoblíbenější krém na obličej je od Sienu, tady ten proti vrázkám, on snad vyhrál i nějaký ten D-test, to je pajdičku z Lidlu a i bomba. Ještě jsem měla ten, to už jsem taky myslím ukazovala, ten hydratační, a ten není tak dobrý, prostě tenhle je nejlepší a budu ho používat veselé nadále. A jdeme do finále, po poslední to nezní. Pěna milkshake, která voní naprosto dokonale, myslím, že se to nedá koupit jako normálně, je to od kadeřnice, takhle to vypadá, a je to normálně jako pěnový tužidlo, jakože, ale není to tužidlo, je to prostě bezoplachový vyživující a ochranný kondicionér pro všechny typy vlasů a hrozně to voní, je to úžasný, úplně to zbožňuju,
A já myslím, že to je docela jako drahý, ale skvělý. A je to, já myslím, že to je hrozně jako dlouho, co my jsme, vlastně ještě když jsme bydleli, my jsme jednu dobu se Sejrou bydleli ve Strašnicích a to už bude, no tak 4 roky. A tam jsme chodili ke kadeřnici a ta tohle používala taky. Takže to nebude žádná jako super novinka. Co to ani za značku. No nevím, prostě ta milkshake, takhle, když tak se na to poptejte. No a poslední věc z bazárku, co jsem si pořídila, ono to teda vypadá hrozně, protože to mám zmačkaný, od Žaji, tak ještě Blueberry Pink tam měla takovou sadu, kde bylo tady s tím kakaovým máslem, tak tam bylo krém na ruce, sprcháč a tady to mlíko, a protože já jsem hrozný sušák, takový skoro až venkovní sušák, tak se tady tím mažu, když jako se donutím a dobrý, fakt dobrý, jako ta pleť vydrží být úplně nádherně napapaná. Já prostě mě to, hrozně mě to voní a je to příjemný a není to nějaký, není to drahý, já nevím, kolik stojí ta sada. Ta celá ta sada, jestli stojí normálně 100 páďo. Bez diskuzí. Tak jo, já díky, že jste to vydrželi. Dejte mi vědět, jestli mám teda dělat tady ty nakupovací nebo dostávací videa takových těch mých jakoby novinek. Je to tak, počítám třeba jednou za 3 měsíce, je tak jako random, když se mi toho sejde tady víc. Nechci se to primárně tomu beauty jako věnovat, ale já sama strašně ráda na to koukám, na ty nakupovací videa a tak jako nevím, takže nevím, já jsem z toho strašně v rozpacích, tak hele, like jakože jo, a když mi dáte dislike, tak to znamená, že nemám natáčet tady ty videa. Tak jo, díky, že jste to vydrželi, mějte se krásně a páčko.